RegioJet nebude jezdit do Berlína a linka 119 je minulostí. Nahradila ji totiž druhá trolejbusová linka v Praze s číslem 59. Více z Expressu. No jdeme na to. Společnost RegioJet nezahájí plánované spojení mezi Prahou a Berlínem. Původně měla linka vyjet v březnu, nicméně teď je jisté, že nevyjede vůbec. Dopravce byl nucen odříct spoj mezi Prahou a Berlínem v období jízdního řádu 2024, a to v celé jejich trase. Důvodem je neposkytnutí adekvátní a požadované kapacity trati na německé straně. Podle původních plánů měl provoz těchto spojů začít 20. března. Denně měl RegioJet mezi oběma městy vypravit 3 páry spojů. Tak se ale nestane a dopravce bude i nadále tyto dvě metropole spojovat pouze autobusy. Od 25. března bude ale na této trase Praha-Berlín jezdit nový dopravce. Společnost European Sleeper sem prodlouží svoje vlaky z Bruselu do Berlína a prodlouží je až do Prahy. Zatím 3x týdně. Rada Středočeského kraje schválila projekt zavedení poptávkové veřejné dopravy. Sloužit bude jako alternativa ke stávajícím autobusovým linkám. A to hlavně v místech, kde je provoz fixní cenou a jízdními řády neefektivní. Do pilotního projektu bylo vybráno okolí Českého Brodu. Celý systém objednávek bude plně automatický s využitím umělé inteligence. Zkušební provoz nové služby by se měl rozjet v létě 2024. V rámci pilotního projektu budou cestujícím k dispozici dva mikrobusy, které budou vyjíždět od vlakového nádraží v Českém Brodě do okolních obcí. Pro objednání bude sloužit mobilní aplikace Pidný tačka nebo telefonická linka. Mikrobusek bude platit tarif pražské integrované dopravy. Nová plavební komora v centru Prahy v nejbližších letech nevznikne. Letité tahanice o nové zdymadlo u Dětského ostrova letos definitivně ukončilo Ministerstvo zemědělství. Minulá vedení hlavního města Prahy a příslušných městských částí zrušení tohoto úzkého hrdla, díky kterému lodi čekají u Karlova mostu i desítky minut, podporovali výstavbou zcela nové komory. Ty současné jim naopak opovrhovaly, až se do věci vložilo Ministerstvo zemědělství. Návrhy na novou plavební komoru se tedy mění ve vazbě na změny politického zastoupení městských částí a hlavního města Prahy a nereflektují její současné přínosy pro Prahu. Správa železnic odstranila u železniční stanice Praha Řepury tzv. Anti-trespass panely, které měly zabraňovat nebezpečnému nelegálnímu přebíhání kolejiště v okolí železničního přejezdu u stanice. Podle tamnějšího starosty, který si původně jejich instalaci pochvaloval, jsou nyní pro tuto lokalitu zcela nevhodné. Měly zamezit přechodu kolejí mimo vyhrazená místa. Cestující to však nerespektovali a dostávají se do nebezpečných situací zejména v noci, kdy černé pásy nebyly vidět. České dráhy oznámily výměnu původních Wi-Fi routerů ve svých vlacích. Ty původní mají po cca 10 letech provozu svá nejlepší léta i za sebou. Nová technologie bude navíc fungovat i s podporou 5G sítí, která podle Českých drah zaručuje skutečně významné zvýšení kvality internetového připojení. Na lepší činnost palubní Wi-Fi sítě se mohou těšit cestující v dálkové dopravy i na vybraných spojích pražské integrované dopravy. Ve středu 6. března v odpoledních hodinách byla do provozu uvedena druhá pilotní linka pražské trolejbusové sítě. Linka 59 spojující nádraží Veleslavín s letištěm Václava Havla v Praze. Cestující se na této lince mohli svést megatrolejbusy Škoda Solaris 24M, určenými právě pro tuto linku. Až další dny ukáží, zda se start linky povede lépe než u její východní kolegyně, linky 58, která ve svých prvních dnech provozu byla spíše linkou autobusovou. Stejně tak další dny ukáží, jak riskantní je ukončení této linky právě na Veleslavínském terminálu, s jehož vjezdem si trolejbusy moc nerozumí. Společnost Railway Capital, která od prosince 2022 zajišťuje provoz na trati z mostu na Moldavsku v Krušných horách, zaznamenala v této lokalitě další problémy. Minulý týden totiž někdo výrazně poškodil motorový vůz řady 811. Pachatel se vloupal do vozu, kde se neúspěšně snažil vlámat i na stanoviště strojvedoucího. Když se mu to nepovedlo, zaměřil se na destrukci salonu pro cestující, kde přeřezal trubky topení. Při bližším ohledání ale zaměstnanci firmy zjistili, že navíc u motoru chybí olejové víčko a do motoru někdo nasypal písek. Nejedná se ale o první takový čin, který se na moldavské dráze stal. Hned první den provozu totiž na téže trati pomazal kolej již bývalý zaměstnanec Českých drah motorovým olejem. Za jeho čin mu soud udělal podmínku.
a v oblasti výlup dochází pouze ke krátkodobým omezením. U těch dlouhodobých, jako je například stan na Libenské mostě, zůstává vše stejné. Samozřejmostí je také včerejší zrušení linky 119. O víkendu nás ale čeká další výluka kvůli opravě stropní desky ve stanici metra Florence. Opět s náhradní autobusovou dopravou. A v pondělí 11. března začíná další etapa na Barrandovském mostě. A už jste se svezli novou linkou 59? Že ne? Nezoufejte. Jezdí ve stejných časech a ve stejné trase, jako jezdila linka 119. No a my se uvidíme zase někdy příště.